Ahoj, tady Eli a hrajeme Dark Forces 2. V minulé epizodě už jsme zjistili, co všechno Jedi chce udělat s údolím Jediů. Tedy moc jsme to nezjistili, ale už víme, co tam dělá. Minimálně. Medituje tam a my si musíme pospíšit, jinak získá všechnu moc údolí Jediů jen pro sebe. Kdybych to hrál za temnou stranu síly, tak bych chtěl získat i Kyle pro sebe. Na konci, proč by ne? Tak. Jsem Jedi a proto použiji výtah. Na co tady sakra střílíte? Musím skočit, no. To se fakt zraní, to nejde jinak, když se zraním. To je takový zvláštní tohleto. Že tady toho moc není. Asi nemám na výběr. No, jako můžu skočit tam, hrát, jo. No, je to hezký, no, ale... No, asi jsem dopadl nejlepší, jak to šlo. Krom toho vlastně se můžu i léčit pomocí síly, takže si zase tolik stěžovat nemusím. Na druhou stranu, jo. Tak. To je jedna nevýhoda, když má člověk skok na maximum, no. Takové ticho najednou tady. Ještě bych mohl trošku lépe odrážet ty střely, ale nestěžuju si. Takové zklamání. To je, protože mu nic není. Co jsem tě zabil, ty jo? Tak. Oh. No, tak jsem měl jednou štíty. A, my jsme se viděli, ne? Jsem si zmizel. Pořád oddaně střílí rakety. Ne, no, to je potřeba od vojáků Impérie. Puste mě dál. Oh. A jistě. Jako si myslí hráč, že bych byl schopen vyskočit takhle, jo. Takhle asi ne. Au. Asi bude lepší to nedělat. Ale možná odsud by se mi povedlo tam vyskočit. Jo, to je vlastně výtah, jsem si... Co tady, něco zajímavého? Nevypadá to. A tohle tady je. A tohle? Jo, to je jenom normální výtah. Zajímavý. Teď jsem měl za to, že jsem dokázal skákat výš. A to jsem možná dostal nějakou speciální věc na síry. Hmm.
No což no, asi budu muset použít normální výtah, no. Je Jedi musí. Tak já doufám, že si vzpomenu, k čemu byl potřeba ten klíč, protože... Asi k tomuhle tomu. Výborně. Nevím, jaký to má smysl tady toto, ale... Jdeme k tomu. Někudy. Třeba tudy, no. No tak tudy to není, tak kam mám jít? Mám jít zpátky, už se to nepamatuje. Co mám dělat? Jo, někam jít prostě, no. Tam. Co tady mám dělat? Jo, mám to zničit asi, jo? Ne. Aha. Zajímavé, že jsem se dostal do místnosti, kde nic není. A splnil jsem tím nějaký z těch úkolů. Který jsem možná ani nepotřeboval. Oho. Nebo to možná budu potřebovat příště? Já nevím. To je nečekaně detailní textura tady tohleto. To je výtah. To je výtah, už to chápu, ale není tady žádné ovládání nikde. Což je těžký. No, což je těžký, což je problém. I nade mnou mám pocit, kdyby něco bylo, ale to se mi asi jenom zdá. Tady už asi nebude nic pro mě. Fakt doufám, že se nebudu muset jen tak vracet. No dobrá, já zkusím ještě takhle skočit dolů. Ale moment, tady už jsem byl taky. Je to sice hezký, že se mi povedlo. To já jsem skočil sem předtím, tak. Jo. Tak je tohleto místo, kde bych měl být. Nebo ne. Ani třeba nemám moc představu o tom Avida. A ah, super. Možná když se na tohoto skočím. Tak to byl hezký pád toto. Možná bude lepší, že to ještě uložím. Já to budu ukládat takhle debilně, protože chci, aby se mi to řadilo nahoru. Takže místo 20 to bude stovka.
Změnil jsem tím vlastně něco. Nebo bych to měl ještě takhle trošku to popostrčit. Nevypadá to. A dolů... Dolů se asi tudy nedostanu. No. Takže tudy. To je podobný, tady tam zase, ta podobný. Povědomí tady tam ta stěna. Je výborný. To vypadá, kdyby se to vůbec nehýbalo, ta stěna. Co ty tam budeš dělat? A já, jako asi možnost to je, no. Počkat, tam se dá stát. Aha. No, tak asi se tam ještě podívat nemusím. Ano. Co pak je tohle? Au. Tam skákat nebudu. Are you blind? Ale že tam se asi nemůžu dostat? Já nevím, no, ještě bych se rád podíval sem, no. Dobrý. Aha. Nemohu říct, že by mi to nějak pomohlo tím pádem. Čekat. To je něco zajímavého tady dole? Tam vypadá to. To je docela blbý, tyjo. Jsem tím zamyslel, protože... No, aha, tak dobrý. Pak nějak nevím. Nevím, čemu to tam bylo. Super. Jsem zase tady. Tady jsem ještě nedal.
To vypadá jako možnost. Ale ne. Bude lepší se s nimi vypořádat rovnou tak. Ještě někde tady jsou tím pádem, ale tady odsud je neuvidím, škoda. Dobrý. Mohlo to být lepší, ale... Mohlo to být i horší. Tak teď jsem se zabil sám, super. Ještě něco zajímavého tady, když už jsem tady. Tu baktu bych si mohl vzít, jo. A, kašlu na ní. Dobrý. Tak se to dělá. A krom toho tady mám baktu. Super. Co nad tím zamyslím, tak já to vlastně můžu snad i takhle. Už ani nemusím zabíjet. Jsem taky někde viděl tuhle tu věc. Jo. Tak jo. A tam, že tady tohle jsou takový výtahy, které se mi pak někde otevřou. A zpřístupní nebo něco prostě. Co vlastně se tady snažím udělat? Ah, chápu. To je strašně velké množství míst. Tam bych se mohl podívat a překvapit, ani jich moc nikam nevede. Nebo tady, proč jsem tady? Něco zajímavého? Hmm.
se nedokážu bránit? No dokážu. Ale to možná souviselo s tím, jak jsem se léčil. Co jsem splnil, ježiš. Chápu. Aha, tak my jsme už přímo do údolí. Akorát já nevím, proč tady okolo toho imperiálové postavili základnu, nebo jak to vůbec mohli stihnout. Au. Tady ne, tady musím. Se to ještě můžu rozmyslet, jo? Ha? Zajímavé. A dám, že tím se to prostě... Jo, tím se to vypne na chvilku, abych mohl spadnout dolů. Au. Co teď? Jako úplně nevím. Co tady radši zase uložím? Teď už to je, dobře no. Binding absorb. To vypadá jako užitečnější věc asi. No dobře. Tak jo. Tak tady vede cesta dál. Už do středu údolí Jediů. Ovšem, tady tohoto si můžeme už nechat na příští epizodu. Takže děkuji za pozornost a do té doby nashledanou.